No, moje první reakce bylo... Ježiš. A pak jsem si říkala, že hlavně... se musím takzvaně pochlapit, jelikož když jsem tady byla před 10 lety, tak jsem to tady celý prosmála, tak jsem zvědavá, jestli to zopakuju. No, já jsem mezi tím natočila asi dalších 10 filmů. A hraju divadle Ungel. Velmi jako to, tak myslím, že to je ta otázka. No, tak já nevím, seriál Matony, doktor Martin. Teď jsem dotočila vlastně jeden film a bude Mars, který půjde do kin vlastně na jaře a pak bude další sníž. A v divadle Ungel mám dvě představení teď mezi úterým a pátkem a Skořápka. Dokumentaristice se věnuju od té doby, co jsem, no vlastně mě to taky nějak jako bavilo už v těch 17 a potom, když mě vzali na FAMU na dokument, tak vlastně od té doby, což je, teď jsem před rokem absolvovala a jsem úplně magistra, tak věnuju se dál. Jo, tak to já jsem předtím natočila takový jako krátký festivalový krátký filmy, které byly mnohem jako zdánlivě jemnější, křehčí. No a potom, co se týče tady toho případu, tak toto, tak mě nějakým způsobem vždycky bavily věci, které jsou nějakým způsobem jako silný, a protože skrze ty silné příběhy se dá je popsat vlastně ten jednoduchý mechanismus, a já jsem vlastně skrze tohle ten film měla možnost popsat hranice mezi podsvětím a naším normálním světem a i tak něco v uvozovkách jednoduchý, jako je dobro a zlo. Ale původně to měl být film o takový portrét Heleny Kahnové, což je elitní detektivka, vlastně, která... Jo, tak já si myslím, že nějakým způsobem moje filmy všechny jsou tady tímto způsobem. A já jsem jakoby celou dobu toho natáčení měla jako za zády tu Helenu Kahnovou, Tomáše Gregora. A věděla jsem, že se mohu obrátit i na Janka Kroupu, takže samozřejmě pro mě to je větší šok být v tom světě. Ale zároveň vy víte, že máte za sebou lidi, který se můžete opřít. Byť jako i ten tým, se kterým jsem ten film natáčela. No, já jsem ten film natáčela 4 roky, i protože to bylo náročné. Já jsem se potřebovala od toho taky odpočívat. A zároveň tím, že mám práci jako v divadle a ve filmu jako herecké, takže jsem furt vlastně mezi tím pendlovala a bylo to nejlepší pendlování, protože to bylo těžké. Takže 4 roky. Jde ten film Zákon Helena, jde. Vím, že teď on teď cestuje po republice, myslím, že teď je dneska v Plzni, tak a dneska jsem v Plzni a v kině Pilotů a pak ještě vím, že 14. listopadu je v kině Bio Oko, protože to je s debatou, tak a 17. listopadu na Dlabačově, protože to s debatou tak vím, ale pak jinak všechny informace jsou na stránkách Facebooku Zákon Helena. Takže tak. No, tak my teď vlastně s mými kolegyněmi se snažíme prosadit vlastně teď na radě v televizi, v České televizi, vlastně dokumentární cyklus o vědě, že já mám ráda vědomí vakcínu. A potom už vlastně točím a zatím ten film tak jako hledám, no. Tak uvidíme. Jo, tak už začíná zima, tak jsem tady v kabátu, protože je zima a jsem nervózní, i protože dneska je projekce i v kině Pilotů, kam pak hned po natáčení jedu. Takže to mám takový jako dvojí, vlastně trojí, tak... Ale jsem v napětí, zvědavá.